vychovali mě mamko, dokud jsem já Janko, jo? Čili do určitého věku můžeme vychovávat a pak už se dospělý člověk musí vychovávat sám. Ale tomu potom vychovávat můžu kohokoliv a v každém věku. Tak. No, to nejde prostě. Pokud já se nechci převychovat, tak mě nikdo z vás nepřevychová. Já se můžu tvářit, že teda moc nezauzujete. Samozřejmě to musí být zemi třeba, ale musí na to mít prostor a čas. Jak chcete zvenku zasáhnout dovnitř. To nejde. Vychovávat lze nepřetržitě od narození ke smrti. Jedině výčem. To je jedno, ale dá se. No, tak nemáte svobodu, když budete vyčovat občany. No ne, tak nemůžu, vrahovi nemůžu poskytovat svobodu, aby vraždil. Takže pokud už není ta nabídka, já jsem vám oponoval, tak teďka už víte, o čem rozhodujete, tedy můžete hlasovat. Kdo je pro zrušení trestu smrti? Zase je to otázka. Dobře, a trest smrti je zrušen. Veto, Tady neplatí veto, takže to se vás bezprostředně netýká, tudíž žádný veto. To je ta základná otázka. Týka se tomu panu Vetováku. Ne, toto je obecná diskuze, konkrétní vražda tu nenastala, tady právo veta nemá co dělat. Až vám zavraždí příbuzného, tak se přihlásí. Nie, a to je právě to, že to je obecná otázka, která souvisí konkrétně s vraždou. Obecná není konkrétní. Je v tom duchovnom prežívaní. Jaký pak? To je obecné, duchovní, prostě konkrétní je škoda je fyzická, jo, konkrétní. Pak je škoda morální, jo. No a jak taky se? Morální škoda se odškodňuje omluvou, jo, pokrání toho škůdce, jo. Fyzická škoda se nahrazuje fyzicky, morální omluvou, jo. A ještě je mravní škoda. No právě. To se nahrazuje jak? Ale to je mravní škoda, co škodí. Pozor. Fyzická škoda je vůči konkrétní osobě, jo. Morální škoda taky. No. A mravní? No mravní tam tkví v tom škůdci. Mravní škoda, tak někoho jiného poškodil, to je škůdce. Mravní škoda... Mravně mohl uškodit jedině sobě. Pozor na to. Mravní škoda. Máme 3 úrovně. Fyzickou, jo, to je fyzická škoda. Morální, to znamená duševní úrovni. Nemůže mravně poškodit, když si to... Morální. Urazí vás, to je morální. No to jo, ale ne... To je škoda na duševní úrovni, no? Konkrétní duše. A mravní škoda je na duchovní úrovni. No ano, ale to přece si... A jak se tam trestá? No, co chceme počuť? Smrtí. Jo, zemřete. No, ale... Na základě morálního přestupku Adama a Evy vyšla do světa smrt. Mravního přestupku, jo? To je vůči tomu duchovnímu světu. Čili tam se s námi nikdo nebaví, tam je trest smrtí, jo? Ale to neurčuje člověk. Ale to mi nemůže... No to je určitě, když budeš vidět ze stromu. Presne to sme pri tom, že mravná škoda je konkrétnou záležitosťou každého. Ne, to je škoda vůči stvořiteli. Ja som myslel. U vás se týká morální a fyzická, nikoli mravní. To je proti obecným princípu. Tak. Je škoda proti obecným princípu. Ale keď to jeden človek nesúhlasí, ale to je tak definované. Nie, počkajte teraz. Keď jeden človek nesúhlasí s niečím, s trestom smrti, nemôže byť podľa mňa zavedený v tejto spoločnosti. Čili vy můžete odpustit fyzickou škodu, vy můžete odpustit morální škodu, nežádáte úzbu, ale mravní škodu odpustit nemůžete, protože to vám nepřísluší. Jak myslíš, že se taková mravní škoda vykoná? To musí být vada v tom, kdo to koná, to je jeho. To vyrovnává karma. Člověk je právě proto smrtelný, neboť se neustále svým myšlením rozlišuje proti pravdě. Teraz si to podľa mňa povedal, že práve kvôli tomu nemôže byť trest smrti v tej spoločnosti. No to je zase věc jiná. Tady jsou 3 druhy škody. Fyzická, morální, právní. Právní vám nepřísluší. O té neusuzujte, nebo přemýšlejte o ní, ale vaše rozhodování to nic neznamená. No tak člověk se třeba je smrtelný. To znamená problém. Tak jak můžeme o tom rozhodnout o něčí smrti, když mi to nepřísluší? Smrt je fyzická. Vražda je na fyzické úrovni, to je fyzická škoda. Čili to nepřísluší. A navíc si nemůžete rozhodnout o smrti někoho kohokoliv, jenom toho, kdo se k vám naváže díky tomu prohřešku. Když se k vám někdo naváže, že vám někoho zabil, tak to je ten,
tím okamžikem vzniká ten vztah od jako konkrétní, obecného ten konkrétní. Přesně za to není to pravda, já můžu zabít někoho jiného, ale ty se probíjí. Ne, no tak to samozřejmě, ale to zase vzniká Ale všem nás. ta mravní škoda vůbec nemůže být zařazená tady do toho. No to nám nepřísluší, Barboha. Nám přísluší Fyzická a morální. No, Čili morální škoda vzniká vraždy všem občanům. vždycky se A nikdo zbaví občanů. takže ta morální zastřelka není vůbec zařazená. Dovolte mi povedať teda dôsledky, ktoré z tejto debaty vyplývajú. Pre mňa vyplývajú z tejto debaty také dôsledky, že pokiaľ ide o tú mravnú škodu, tá spoločnosť by mala stanoviť, ako by sme si mali stanoviť pravidlá, že ktoré nemôžeme prekročiť. To znamená, nemôže určiť ten, kto je poškodený, trest smrti. Alebo nemôže ten poškodený určiť napríklad trest nad určitú Na výšku. fyzické úrovni určuje a na morální určuje poškozený pořád dokola. Jenom ne na národní. No tak to jsem měla na mysli tu Jako mravní. proč No, myslíte, to že je nám domravní, tady nemusíme nic říkat. Ale vražda je může někdo jiný Vražda je fyzická, morální a mravní škoda. Každé naše čin má druhý následek. Na všech přírodách. ale mravní je morální. jako poškozený, aby se rozhodl tak jako vy. Jasně, ale já jsem v společnosti, kde bude určovat jako zákon smrti. Takže to je Každý čin na každé úrovni se prořešuje na všech třech úrovních. No čin Protože já mám svobodu a já mám svobodu se rozhodnout špatně, samozřejmě. Ano, ale Já to vnímám jako, že kdykoliv, ať už jako, že kdykoliv se rozhodnu někoho zabít, že se rozhodnu špatně. Ale někdo jiný to tak vnímat nemusí samozřejmě. To je, já si to myslím, že tak je, možná to tak není, že jo? To je prostě moje vědomí poznání, je to tak, ano? A je to přesně to, co řekl kolega, ano, dobrá, můžu do jiného, která to bude vnímat tak jako já. No. A já teda opravdu z mého pohledu rizikuje tam opravdu nějaký ten odklad díky tomu, že se můžete zmýlit, že se někdo může zmýlit a toto je irrezidentní. Bude-li tam. Zrušili jsme trest smrti. Ne, to zase ne. Ale bude-li tam nějaká ta klauzule v tom smyslu, že ve specifických případech může být vyhlášen podmíněný jako rozhodnutí o vině. Aby tam bylo řečeno, že ten soudce se může rozhodnout tak, že vinen ano, ne, ale nějak podmíněně, aby ukázal... V případě trestu smrti. V případě... Pokud nebyl zrušen. Tak, pokud nebyl zrušen. Tak bude-li tam toto, tak já osobně bych se Přidáme přikládal. to tam. Je to výborná námitka. Proto ty diskuze vedeme. Aby to Pak vychytají všechno na ten napadne. No, Ale takto, tá spoločnosť má na tú individuálnu výchovný vplyv. Či si to pripustíte, alebo nie. Môžete si myslieť, že nemá na vás, že vy sa vplývate sám na seba, keď ste už dospeli, ale nie je to tak. Tá spoločnosť na jednotlivca vplýva. A keď tá spoločnosť by mala zavedený trest smrti, tak ja hovorím, že sme klesli oproti dnešnému stavu. Morálne sme To klesli. můžete hovorit, ale pokud se tak rozhodnou, tak s tím můžeme dělat. A teda sa potom spýtam, kde je tá výchovná funkcia tejto spoločnosti? ta výchovná funkce je v tom, že tu zodpovědnost za trest smrti se z nějakého obecného zodpovědného nějakého shromáždění hodí na toho zástupce poškozeného. Ale ten musí být morálně třeba... Nemusí, ale Může být na nule. ale počkejte, když to bude masochista, ten poškozený, tak si a já se budu těšit jako takový. Když bude na výši, tak mu do určité míry odpustí. Nie, počúvajte sa, teraz sme v polore. Jeden zavraždí. A keď niekto by mohol žiadať náhradu škody, ako vraždu, smrť toho, trest smrti, No. tak sme sa dostali do polohy, že tá spoločnosť je predsa viac ako jednotlivec. A tá spoločnosť... Pozor. Tak 2 dny se tady mluví o tom, že člověk je víc než stát a než mnohost. A vy to tady neobrátíte do důvodu. V tomto prípade... Jedinec je víc než společnost. Ano, to je totiž... Ne, to je totiž to, že principem tady toho je, že se důraz z rozklizlé společnosti klade větší důraz v té decentralizaci a tak na jednotlivce. A nám to nevadí, když se rozhodujeme o nějakém hlasování, jestli postavíme školu nebo ne, ale když to jde až opravdu za to nejhorší, za to zítí života, tak tam nám to samozřejmě nevadí. Teraz Že trojčlennosti je to úplně jiná. Přece, jestli chci postavit školu nebo někdo mě něco ukradne, to je jiná skutečnost, než je skutečnost tak. Nie, ja to musím dokončiť tú myšlienku. To,
vtedy, že ten jedinec je viac ako spoločnosť, keď vo mne je Boh. Len vtedy to platí. To mi nevymedzuje, Pozor. vymedzuje nás. Nie, keď to neviete, potom musí byť spoločnosť viac. Lebo tam... Ne, nikdy nesmí. To je totalita, jo? To je společnost. Vyšší zájem, jo? Jednotlivé Na môže zřejmě byť viac. vyššího zájmu vás můžu prostě utlačovat, vraždit nezadený ve válkách. Co to je než státní teror a vražda, jo? Ale pozor, teraz hovoríme o výkonnej moci a o tom ide o. Člověk musí být víc než mnohost. Tečka. Ale v čom? Po fyzické? Teraz Ve všem. dokončme, po fyzické oblasti, duševné alebo morálne. Tady se klade důraz na osobní odpovědnost a trestání. Vo všetko nemôže byť. Společnost bez jednotlivců neexistuje. To je jasné. Takže společnost není víc než člověk. Ale jedinec je co? Jedinec je všechno. A já bych si chtěl si dodat tolik, že já v tomto se až tak velký rozpor nevidím. Já si myslím přesně to, že se o tom tak hovoří, že každá komunita si to rozhoduje sama pro sebe. No? Že připustíme-li obecně myslíme-li si, že společnost, která nemá ten trest smrti, je na vyšší úrovni, no, potom automaticky tato společnost, kterou přijímá se počasem, musí dostat do situace, kdy si uvědomí, že to je špatně a dobré. Ale nie, tam môže ísť To je přesně ten vývoj, to potřebujeme. ale nie, tam môže ísť taký horší. Já vám děkuji. Pane kolego, já vám řeknu, ta vaše námitka by byla oprávněná v tom případě, kdybyste se prostě narodil do té obce a neměl jste možnost si vybrat. Pak bych musel platit, řekl bych, ten nejvyšší standard ochrany. To znamená zákaz trestu smrti. Souhlasím. Ale jestliže si můžete vybrat a jít tam trest smrti je, tam není a vy si tady máte dvě cesty. A jít si každý si. Nie, to nie je pravda. Teraz to dokončím z toho dôvodu, že ja som si vybral. Tým, že som sa narodil na toto miesto, ja chcem tu žiť. A teraz potieram duchovný princíp. Základný duchovný princíp, ja som si vybral život. Vy jste se nenarodil do té společnosti, kde trest smrti je. Vy jste se narodil a vy budete tam nebo tam. Vy si zvolíte. Kdybyste se nemohli rozhodnout, kdyby si budete tam nebo tam, souhlasit s vámi, musel by platit ten nejvyšší standard ochrany. Ne trest smrti. Když byste si jako teď nemohl vybrat, neměl jste obec Česká republika A a Česká republika B. Souhlasím. Ten vyšší standard. Ale jestliže Česká republika A zjednodušeně jsou dvě obce, úplně stejně má trest smrti ano ne, a vy si můžete vybrat. Souhlasím s tím, aby to bylo dovoleno. Představte si situaci, že ze všech obcí veřejní voliči, kteří nesouhlasili se zrušením trestné smrti, se sejdou a založí svou obec. A vy vám nebude nic bránit v tom, tím, kde není. Já bych tam byl si taky. A ako sa určite nová obec, keď všetky obce sú rozobraté, majú byť rozobraté? Nikdy nebude TSO na stole někoho, vždycky tady bude TSO a totalita. Ty obce nové můžou říkat na úkromě totality. Jo, takže ten váš argument je správný, souhlasím s ním, ale jenom v případě, že byste neměl vysáhnout volbu. Jak je to teď? Tak ano, trest smrti ne teď. Máte-li tu volbu A, B, už můžeme říct v jedný ano, v jedný ne. Ale bude tady důsledný výtrž proti trestu smrti, tak musíte tak pracovat. No, to zase bych do toho ale rozumíte, ten váš argument je správný, já s tím souhlasím, ale v tom případě nemá, ne, každý nemá tu vnitřní volbu. Jo? Kdy je to buď trest ano, nebo trest ne. Jak je to teď, že jedna Česká republika. Ale byli ne, tak už to můžete říct ano, můžete být. Je to v tom, že já to mohu vnímat, můžu si dokonce třeba vědět, že to je špatně, ale on prostě jsou lidi, kteří to nevědí, oni tomu dospět, oni musí mít tu možnost tomu dospět. Tak jak tomu poznám. Vlastně to nebylo dostat na říkat zhora, oni to musí mít rozmět sama. Víte ještě, jaká velká cena tohoto bude, že ti, co to neví, že by trest smrti neměl být, takže k tomu, že nemá být, dospěl vlastním přesvědčování. Že budou ve společnosti, kde budou někoho vidět, že ten příbuzný se fakt, oni budou mít před očima 10 let, jak viděli v televizi, že ten příbuzný, který ho mohl zabít, to fakt zavřel. A bude z toho vedle. A řekne si, takhle ono to je, toto je ten trest smrti, tady já nebudu. A přeskočí do té, kde to je zakázáno. Na internetu můžete najít videa, kde promítá ten výkon trestu smrti v tom 20. světě. No, velmi drasticky. jo, takže dokonce tady ta paralela